Čarus, chlapci, ako se to žijete? Není, že bych to takhle měl na čele. Jo, vypadáš tak jako zajímavě, ale jinak jsi krásnej, kluku. To ti nikdo neodepře, hele. Jo. Kluk ti nikdo neodepře, neodpáře. Neodpáře. Já se někde ani do té postele nedostanu. Jo. Když přibrzíš pak někde jinde. S čím jezdíme, Kubio? Jezdíme s Fendem 828 S4. S4. Rok výroby? 2021. 2021, takže je to funkcionální jako skoro nová mašina. Máme 2735 motohodin. A to by mohlo být zajímavý, to bys mohl něco říct o té Freje. Freja. No tak co bych k tomu řekl, je to prototyp od značky Farmet. Je to přímo vyrobený a vytvořený nám na míru pro naši firmu. Mělo to splnit to, že jsme chtěli velký záběr bez přípravy, před přípravy, a aby ta sečka byla samozřejmě co nejlehčí, měla section control a všelijaký vymoženosti, aby jsme mohli set podle aplikačních map a aby prostě splňovala to, co my potřebujeme, jelikož máme kupa těžký půdy, na který se špatně seje. Byl i rok, který, když jsme seli rozmetadlem na prášek, protože jsme se na ty pole nemohli dostat. Teď si bych nekecal, myslím, že takových hektarů máme kolem 500. Takže zkoušíme tento prototyp a nejspíše na řepky budeme mít ještě trošku upravenou, a to jelikož máme, stříkáme záběr 30 metrů, tak máme postřikováč a rozmetadlo na prášek, a tenhle 8 metr prostě nám nevyhovuje, tak chceme zkusit s 10 metrama, aby jsme mohli set kolejáky. Mělo to umět i tenhle 8 metr, proto je i section control na každou bodku, byl vymyšlený, ale prostě jsme zjistili, že to nějakým stylem nefunguje tak, jak má, tak jsme se vydali cestou 10 metrů a uvidíme, jak to bude fungovat. Tady ta sečka je vlastně nejspíš, co jsem tak zjišťoval, zatím jediná, a možná rozjedou i pak výrobu dále. Co, ty se stydíš, Kuba se trochu stydí, ale nenutili jsme ho do ničeho, on si to chtěl zkusit, že jo? Přesně tak. Rozklikni tam třeba na plnou obrazovku, jak se sejou ty aplikační mapy, aby viděli, že tam se... Musím to už nechat takhle. No to vlastně máme od minulého roku jsme začali. Jezdí podle toho už i rozmetadlo na prášek a postřikováč. Takže se to vlastně zkouší a uvidíme výsledky. No, zatím se to tváří jakoby dobře, tak snad to bude i fungovat. No. A vy máte na kombajnech výnosoměry? Ne, nemáme. Ne, takže ne. Vlastně ta výnosová mapa byla pravděpodobně dělaná z nějakých LPSových, nebo respektive z mapy. Z mapy, no. Z mapy. Funguje to víceméně na tom principu, že oni udělají, snímkujou každý týden snímkujou ty pole. A na základě nějakých míst, kde jsou třeba jakoby silnější nebo slabší porosty, oni mají nějaký kalkulačky, které to umějí vykalkulovat podle barvy, fotografie a tak dále. Oni právě zvolejí ten systém, kdy už z té vejšky vidíš i z dlouhodobého hlediska, že třeba vidíš, že tam je třeba lepší půda, jak jsme byli na té černé, tak třeba tam právě dáváš víc toho osiva, nebo záleží, jak to mají agronomové nastavení. To oni si můžou říct, v jakých procentech chtějí, aby jsme seli. Jo. Třeba. Protože tamhle najednou přidala, jo, tak je to tady zeleným, tak to přidala na 200. A ono to je vidět i tady. 200 kg. No, jakoby, když jsem ještě nesel podle map, nebo tenhle rok jsem začínal, tak byl výsevek 200 kg na hektar, ale pohybujeme se třeba v rozmezí i, když jsem na to koukal, tak sledoval, tak 220 kg třeba, když bylo potřeba, je to klidně i dál. Pravděpodobně to jsou nějaký místa, které jsou jako takový blbý. No, jako jak mi říkám, jako i vejvařiště, takový mokrý, jo. A ono taky si myslím, že oni trochu ty mapy vytvářejí i podle bonity půdy. Jasně. Že se vezmou bonitu tak půdy a trochu to k tomu taky jakoby. Takže oni mají asi nějakou tabulku, že jo, nebo do něčeho takového, kde to tam zadají a to. Což tak je jako zajímavá věc, protože když by to i jako fungovalo, tak samozřejmě se můžou rozhodnout, že právě buď ty místa i třeba zpátky
hnojením, že bude slabý místa buď při hnoji, anebo je nebudou hnojit skoro vůbec, že tam už je jedno, jestli ten mínus bude 3 tuny nebo 4, tak je třeba nevyhnojit. My jsme byli na tom školení a tam o tom ta firma mluvila a bylo to jako zajímavé. Mně se to líbilo, ale tak třeba jednou i u nás něco takového budeme mít. Ale tak vám se to už vyplatí na tu výměru těch, co jsi říkal? To jo. Kolik my máme? Kolik my máme vůbec? Já vím, že na jaře sejeme, kolik sejou? 211 ječmene, 50 vojtěšky budou zasejovat, 80 hrachu, teď abych nekecal, 150 kukuřice a 100 řepy. 300, pak v srpnu seju většinou 350 řepek a zhruba 800 pšenic a něco málo k ječmenu, no to já si myslím třeba 2000, jako něco k 2000 třeba, jestli tak máme. Tak když už pak to máš, tak ti to nějaký osil buď ušetří, nebo naopak, jo? Jo, tak my si moříme osivo sami, tak to je určitá taky úspora a tohle tomu snad jako pomáhá, tak ono stejně to je asi k nule, protože je místo, kde ti to třeba máš počítač s výsevkem 200 kg na hektar a je prostě místo, kde ti to třeba seje 180-190 kg, ale pak je zas místo, kde to doženeš, kde ti to seje 220, takže jo, ono stejně jakoby... No ten průměr tam tak, stejně těch tak, 200 tak. kg třeba jako bude, že? On je nějaký nastavený průměr a ty jsi říkal, že ti vlastně ty výnosové mapy posílají. Jo, to mě pošlou tady do týdlenství, to je jakoby jaková bezdrátová krabička. To, a tady mám ještě právě přijímač, ten mám tady strčený, to je k tomu. A on mě to pošle z tabletu nebo z počítače mě to pošle a já si to stáhnu do Fenda, otevřu si to a už se mi to prostě rozroluje a už prostě podle toho jenom si vyberu, jaký jedu pole a už prostě frčím, no. Najedu si tady linie z postřikovače, co mám třeba stažený a už prostě už jenom valíš, no, a už si toho nevšímáš. No, jenom občas takhle kontroluješ, jestli to jde, jestli to funguje a... Jo, tak je to něco jiného, než mám zase já, že jo, oproti tomu mýmu už je to zase jakoby o krok blíž k nějakému tomu preciznímu zemědělství, nebo tohle už je vlastně precizní. Tohle co už je, no. Už je tak... vyloženě precizní zemědělství. Tak naše firma jakoby se snaží jít s dobou a třeba i na prášku, ať jsme zkoušeli na rozmetadlo na prášek, že měl na střeše takovej, nevím, jak bych to nazval, kvůli dusíku, jo. Kvůli házení. Já teďka nevím, jak to jakoby senzor nějaký dusíkový a to byla taková kamera, která prostě snímala ten porost. A podle toho vlastně se přidával nebo ubíral prášek, ale nevýhoda byla, že to nefungovalo za tmy a za přímrazku. To znamená, že když na jaře my házíme v noci nebo brzo ráno a ještě je přimrzlo, tak ti to jakoby je k ničemu, takže jsi to používal většinou těsně, než jsi ten den končil nebo to dopoledne. Jo. Ale taky jako to byla určitá jakoby... Zajímavá zkušenost. No. Ale jako říkám, ty dneska už, co tam povídali o tom, což bylo fajn, že dneska už ty technologie, to snímání z těch satelitů fakt umí jako nesmysl. Jako to, co to umí, že to rozpozná barevnost té rostliny, jestli tam jsou nějaký, to je fakt jako super. Je to když fajn, se to ještě zkombinuje s tou sečkou, že ti to seje po 15 cm, to ne, po 20, po půl metru, říkám. Co? Teďka to mám vyplý, protože jsem měl section control přes Topcona a chtěli jsme to zkusit přes Fenda, jenže Fend má 32 sekcí. 32 sekcí si myslím, viď? Tak jsme to museli udělat, že to nevypíná po každém vozejčku, ale po dvou a záběr mezi vozejčkama nebo rozdíl mezi vozejčkami 12,5. Jo. Takže po 25 cm, ale je to super. My jsme právě, už jsem zkoušel některé sečky předtím, protože jsme furt hledali, my jsme měli starého John Deera 740Ačko, to je sečka, to ještě mělo takový to výsevní kolo, že se dalo na zem a pak ti začalo fungovat teprve jako... Orstový kolo? Tak. No, jak jsem říkal, orstový, ostaje něco jiného. No ale prostě ta sečka měla kolem 3 tun, byla strašně jakoby lehká, protože
čím dál jdem tímhle směrem bychom pokračovali, tak tím je taková jílovice spíš plastelína a potřebovali jsme prostě to zaset, máme horše 6-metrovýho a to prostě ta sečka tam končila, tak ten John Deere tam prostě sel jako v pohodě, ale ta sečka už byla 20 let stará, ty díly v dnešní době prostě na to stály strašně moc. A hlavně jsem třeba na díly čekali měsíc dva, no a tak když se ješ a něco ti upadne a nemají co to tak si... Což se občas něco pojebká při té výměře, co se ješ. A hlavně ona jak ta sečka byla lehká, jak ona byla vyrobená spíš jako z hliníku a prostě ten hliník se časem vymačkal. Každý rok před začátkem setí s měsíc na té sečce jenom dělal, že se to vyvařoval, dával nový futra, prostě tak nějak to poplácal, aby ta sečka fungovala. Ta se sezónku odjela. No, takže pak jsem měl Amazonku jsem zkoušel, ježiš, to už nevím ani jak se jmenovalo, to taky bez přípravy. Pak jsem měl od Farmetu třeba 6 metr s diskama. No to jsem měl nejdřív, já jsem měl 6 metr s diskama s přípravou. No. To jsem tahal za 8.2 dvojkou, no a ta to nedávala, ta 8.2 dvojka. A jo, to jako to toho měla plný minty. A pak jsme právě zkoušeli to SVčko v 8 metrech. A já jsem ji zkoušel, nejdřív byl jakoby takovej starší typ, a ta se mně strašně líbila, ona byla lehká a funkční, fungovala. Fakt jako vymakaná, líbila se mně. Tu prodali, než jsme se jakoby rozhodli, jestli do ní půjdeme nebo ne, a přišli jakoby s nějakým updatem a to už bylo takový těžká, strašně dlouhá byla a i třeba špatně na cestě se mě jelo, protože tahle 828 je o 2,5 tuny těžší než ta 822 a to SVčko byla strašná páka, jak byla dlouhá, takže si jel po cestě a normálně cítil, jak ti to úplně, a nejelo se s ním vůbec jakoby mě dobře, no třeba, jo. Takže to jsme zkusili. No a pak jsme vlastně čekali, než udělají tenhle prototyp dodělaj, to vlastně, teďka už mám druhý rok, ji zkouším, no a teď to zkusíme v těch 10 metrech, jak se to bude tvářit a fungovat. Jako protože vyjedete vlastně všechno bez té přípravy. My jedeme bez přípravy, no. Že připravujete kompaktorama. Tak. Takže ty nepotřebuješ tu přípravu, vlastně seješ. No, přesně tak. Což je dobrý na ty množství těch hektarů, že se nemusíš jako moc, že fakt jenom jezdíš. No, tak ono, potřebuješ pak před deštěm maset, takže se závěru čím větší záběr, tak tím lepší, ale v dnešní době, kdy můžeš mít pole maximálně 30 hektarů, máme pole, který má hektar, tak pomalu tam víc času se protočíš s tím 8 metrem. Ty šoustky jsou pak asi při těch záběrech. A ještě jsem si vzpomněl, že tenkrát jsem zkoušel toho Lemkena Solitaira, 12 metrů. A to je jako sečka pěkná, lehká, fungovala, ale prostě těch 12 metrů na ty políčka, to tenkrát mě poslali na pole, který mělo 0,7 hektarů a to jsem myslel, že z toho traktoru mě vystoupím a že ho tam nechám a půjdu, protože to se tam furt s tím motal jak vítr v bedně a to vycouvával a to ono. Zkušenost, ale jo, tak já o tom si myslím, že to je... 12 metrů už je zbytečně moc, no. A že teda zase 8 metrů je zbytečně jako úplně... Ani není jakoby není ten... Šestka je teda malá, to už víš. Šestka je malá, šestka je prostě na ty hektary malá. A šestka zase nevychází na kolejáky. A teď, když máš ten silnější traktor, tak už ta desítka nebude, ty 2 metry už tam nebude takový velký rozdíl při tom podporu. Tak. Jasný, to je to rozhodně, ale bylo počítaný a bylo to i nějak to tenkrát jakoby nějak propočítávali, že i ten 10 metr bych v závěru s tou 8.2 dvojkou měl určitým stylem jakoby utáhnout nějak s trošku s rezervou, ale už se to... Papír tento snese, ale zkušenost a realita je pak úplně jiná, když pak máš udržovat nějakou pracovní rychlost a nemáš si tam plácat při 8 km za hodinu, tak to je jako... Teď jdeme 12? 13, no. Tak je pěkně připravený, tak si myslím, že zase potřeba v pondělí má pršet, aby to odsejpalo. No u nás čoči má dneska. Jo, tak oni furt něco tam jsem na prášku. Jo, tak my taky práškujeme a už potřeba to, no, trochu to rozjet. Ale to počasí tomu moc nepomáhá.
tak ono, když jsme se o tom bavili, ono jako 2-3 cm naděláš línu, ale pod tím to je prostě jak beton ulitý. Tak tady u vás, jak máte ty jíly, tak je to úplně oječek. No to je, to je hrozný ty jíly, to si pak... A tak lehký ale máte, ne, nějaký? Jo, tak lehký máme tady kolem Nahořán. Tak tohle je nějaká jako střední? No, taková, ještě furt taková lehčí, no. Čím víc by si šel k Jaroměři směrem, tak tím to je ten rychnovek, to je těžké, to je těžká. To je hrozný, to fakt jakoby už v tu chvíli člověk musí umět s tou hlínou pracovat. Jakmile děláš na takovýchhle pozemkách nebo na takovýhle bonitě, tak fakt už jako, a tam každý den je znát. Každý den, co zameškáš, tak pak prostě se ti z toho stane tvrdý hrudy, jo, se udělají a to normálně to hodíš v osečku a ta hruda nic neudělá, to se nerozpadne, to je prostě, a to je, tam fakt jako, tam skoro každá hodina je už jí znát, jo, tam jakmile to, tam buď začneš brzo a zalepíš stroje a nic s tím neuděláš a pak naopak to je k horšímu, ale tam nám teče hadice, vidíš? No, a je to. To v piči. Ještě? Ne, mně se to povolilo tady v tom spoji předtím. Kurva, drifteři! Co vy drifteři odjebaliště? Hele, já to zkusím dát nahoru dolů, tak mrkej, odkud to poteče. Mě to potřít. Drobet. Tak co, ve spoji nebo je prasklá hadice? Tady v tom spoji. Zase? Tady. Jo, tak já jdu pro to. To je 17-19. 17? Tady v tom vidříkás. Tady tento? Ne, tady tenhle tam. Nebo je to 19. Ty máš nějakou uchylku na ty 17, viď? Yeah, boy. Tak běž. Běž se vyvenčit, běž. Ty králo, tak já jsem si pochcel bazoury, vole, ještě u vás tady. 2,5 cm. Tak to jsme na tom stejně. A v klidu? Jo, dobrý. Jde to dotáhnout. A to si bude teda povolat půjde, ale. Bude, no, však já jim to vyfotím. I když o víkendu nedělaj, a fakt jako třeba pak je sezóna a seju, já jim to takhle vždycky ukážu prstem, tak jako fakt, když se něco s prominutím posere, tak oni fakt nelenějí a domluvějí se a někdo mě to doveze ty věci. No, tak tohle je zrovna jenom... Tady ta se mě povolila včera. Tohle je zrovna jenom nějaký tečko, že jo? Tak to je jo, nějaký... ale třeba když mě, já nevím, tak vem si. Tehle, ta sička mě praskla tady. Minulý rok, tady jo, to prasklo, no, to tady. Furt je to vývoj, tady a dobrý, ale já jim v 8 večer zavám, oni přijeli z centrálu se svářečkou, ještě mi to zaprskali a jezdil jsem do rána pomalu. Víš, jakože fakt jako se mě líbí... Ještě to odzkoušíme, jestli to bude... Líbí se mě ten jejich přístup. Zkušám. Tak ako? Co? Good? Já bych mohl dělat ve Farmetu, servismana. Já to říkám furt. Já bych mohl dělat ve Fendu. To je tady škoda. Víš, doslova. Co si tady pohnul s tabletkem, s Dijinou? Okay, let's go. Tady je diskoteka. Tyhle valky jsou dobrý. A fakt jak jsi zvyklý třeba takhle na to spodní a koukáš kam ti jede sečka, je to jo, takový, jo, že jo, jako... To je ty parabolický nebo jako... Para... No? Ne. Ne, pa... Para, počkej. Para? 2000 years later. Panoramatický. Panoramatický. Jo, vidíš to. Panoramatický. Oprav to tak, že jsme to řekli hnedka poprvý. Jo. Já nevím, no, tak jako můžu k týsice ještě co říct, já nevím. No, tak co? Máš tam 4 výsevní hlavy. Mám tam, jo, 4 výsevní hlavy, 4 výsevní ústrojí mám. Protože... Každá hlava má teda svoje vlastní. Jo, protože jak jsme chtěli vypínání na každý vozeček, tak prostě nějak spočítali nebo zjistili to, že prostě musí být 4 výsevní ústroje, aby to zvládli zredukovat. Aby to hlavně tak zvládali ty pravděpodobně ty čidla a to no, musel no, vyrání no. A to s ním. Takže co se týče výsevku,
tak je to jakoby zdržování, není to o tolik, protože přepíšeš kalibrační faktor, uděláš si na prvním výsevním ústroji si uděláš výsevek, zjistíš si kalibrační faktor, přepíšeš to do druhého, uděláš výsevek jednou, přepíšeš do třetí. Jo, takže, jo. Ale už to jsou prostě 4 místo 2 a když děláš, seješ 11 odrůd dřepky nebo kolik jí máme, nebo 9 a děláš 4 výsevky denně, tak jako a ještě z dřepky. To je bačka. Tak já třeba hodinu a půl dělám výsevek. Hmm. Víš, než to natočíš řepku, u řepky, u pšenice nebo u toho, to je rychlý, já takže tu taky dělám. To je zlo jako a my těch odrůd máme fakt hodně. Já teda moc nemám, já mám třeba 3 odrůdy nebo 4. To máme, a no jako 11, ne, ale třeba 9 jich mám si myslím, že. A tak třeba u mě to je dobrý to, že jako on si zapamatuje tu kalibrační hodnotu, pak to uděláš po druhý a ona se tak jako ta váha nemění, jo, tam je opravdu třeba jako to jde, stačí jenom jednou udělat. Ale to jde tady taky, že si ukládá ty kalibrační faktory a to. Ale víš co, jistota, jo, něco se může to opotřebit na tom válečku, něco a už trošku to je, to, už to je trošičku to, jiný. Tak každá odrůda je jiná, má jinou HTS, nebo Tak. To jo, jako je to, dá se s tím. Ale zase tě to nezabije, jak se říká, když ten výsevek uděláš. A řepky je to zrovna docela dobrý soused, já vím, že tam jako kluci říkali, že jako si to tam nějak popletl, nějak si to neuložil, nasypal tam na 30 hektarů a vysel to na souhr. No, tak to se mně tenkrát stalo. Já jsem sel kostřavu a to byl s tím starým John Deerem a tam si na ventilátoru posunul, aby to méně foukalo, jak bylo to a musel jsem tam předsvaknout na mikrovýsevek a já jsem udělal výsevek, vyšlo mi to a já jsem zapomněl předsvaknout to, hele, já jsem osivo, co bylo na 30 hektarů, jsem vysel takhle na L-ku. Na jako na úvratí, víš, jenom prostě co, a říkám, ty jo, a je to fakt. A to je peněz. A ty jo, to bylo peněz. Tak ona ta řepka je taky drahá, jako. Ale u většinou to semínko, ty kilo stojí, tak třeba, já nevím, jako ne řepky, ale třeba toho nějaký trávník, to je od nějakých 85 až třeba 120 korun za kilo, tak jako je. Proto já dělám to, že už jsem se poučil, že opravdu tam nasypu jenom třeba na hektar. Jo, já no, taky, nasypu tam jeden pytel a když mě to vychází dobře, tak to nechám bejt, když vím, že zapnu si tu kalkulačku, že jo? Jasně, no. Takže to je takový můj jakýsi. Jo. Stejně jako když začínám s pšenicí, tak si tam dám jeden bak. Tak. Začnu a když mě to vychází dobře, tak se na to jakoby... Taky to tak mám. To je taková jako zkouška, ale když člověk jako... To jo, ale tady jak mám 4 výsevní ústroji, tak je blbý ten jeden pytlík to tam nějak rovnoměrně, takže tak většinou prostě dám 4, jakoby jeden a to no, je to takový, ale to no. Je to složitější na to seřízení, nebo to prvotní seřízení, že jo? Jo. Když uděláš jeden výsevek a čo bambínu. No jasný no, jo je. Ale zase to je odměna toho té technologie, že... No, víš co, to je, jak se to říká, je to dobrý pomocník, ale zlej pán. Jo je no. Takže musíš se všímat, ty jsi takový ten šikovnej kluk, ty si s tím poradíš. Ale jo, ale tak hele, každá vymoženost nebo každá inovace je pro tu obsluhu přítěž. Vem si, že když jsem ještě sel se starým John Deerem, tak jsi nasypal, zkontroloval si, jestli ti to ten pytel nebo vak dal na to, co měl a jezdil si. Jo. A maximálně ti to tady zahoukalo, že tam je málo osiva, tak jsem tam měl 2 okýnka a furt zkoukal, dokdy padala pšenice a pak jsi věděl, že je prázdno a jel jsi nasypat. Jo, a kontroluješ loupku a tohle. Ale tady už prostě musíš kontrolovat ty mapy, jestli to správně seje, osivo, hloubku, jo, teď ještě až budeme set ty kolejáky, tak ještě aby to, jo, a už a ty... A tak to jsem ti říkal, že to je v klidu, že když si tam toho, tak... Jo, to jo, no, ale... ...dělá i barevně ti to bude zaznamenávat, takže jsi docela jako v klidu. Jo, to jo, ale už to je určitým stylem nějaká jakoby další to, no. Je to trefa, tak musím kontrolovat tu... To tečko, no. No a vlastně oni ten section control tady mají udělaný, že na bázi tím, že je tamhle ty žlutý, to jsou jakoby balónky. A do toho jdou hadičky se vzduchem a když vlastně ten section control vyhodnotí, že chce, aby jakoby ten vozejček nesel, tak pošle do ty hadičky vzduch a ten balónek se vevnitř nafoukne a tím pádem zamezí přístup osiva. Je to zajímavý. Je blbý třeba dotěsnit ten vzduch, aby to fakt fungovalo, ale věřím, že až oni to jako vymakají, tak to bude bomba. Ale je to super, pro ně to je taky zkoušení, no. Ale ten farmet, jak jsem ti říkal, to je... Pro vás je, že to tady je kousek. Je to 4 kilometry. Opravdu, když se to
tady něco vystane, tak přivezou nějaký nádherný. Jo, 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 jo. Tady někdo do auta a je tady za cochu letů a můžeš na tom dělat. U nás v tom koutě tam opravdu skoro nikdo není, na toho horšího, nebo i na všeobecně, tak tam jako máme jako prodejce Pettingru, tak je dobrý, že třeba na sekač, když něco potřebujeme, nebo na ty senážní vozy, tak tam se to dá sehnat. Mm-hmm. Ale opravdu na ty... A jak to teď budeš dělat? Jako, jestli teď, když už máš tady ten vyjetej, jestli už si to budeš rovnat s námhletím a pak... Jo, já si to normálně protáhnu, nějak si to prostě, jak to dá, tak to prostě srovnám, protáhnu si to. A pak si vyseju třeba ten kout, podívám se, kolik mám osiva, abych zase nemusel, tam mě zbyde trošku v koutě a poletím se tamhle pro osivo. Ale tak nějak to prostě, tak vyseju si, je výhoda toho section controlu, že... Ale to je vůbec to, když si všimneš, jak kdyby tam měl kola na to. Tady s tím letím, no. Tohle což, jak on mě připravuje, tady jezdil se Škodovkou a měl dvojmontáže. Ty vole, kdo ještě jezdí se Škodovkou? Ty jo, ale hele, ona jako Škodovka, ten co s ní jezdí, tak ten si má udržovanou, to jako to klobouk dolů a má všelijaký vychytávky. To je nějaký starší pán? No, takový, no, ze středním věku, střední věk starší, ale... Jako 35? No, tak to trošku víc, ale on na té Škodovce vyrůstal, je to taková jeho srdcová záležitost. Má, no, ty ho si dodělal a vzadu má normálně i ramena už na tlačítku, že si ovládá, víš, jakoby to, fakt to má vychytaný. A vždycky si vyšlechtí přes zimu a tady na tyhle jarní přípravy, to je paráda ta Škodovka. Když tahá 12-metrový brány nebo... A tady to jezdil kompaktorem nebo čím? Jo. A zrovna na tu jarní přípravu, třeba tady na tohle 828 nemám dvojmontáže, ale na 822 jsem měl dvojmontáže. Takže většinou jsme to odstartovali, že třeba on a já jsme si dali dvojmontáže, nebo on měl na tom má dvojmontáže a šli jsme vláčet. Rozvláčili jsme to a šli jsme třeba do kompaktoru, pak mám stejný kola jako na 724, co jsem měl na ty 822 rozměrové, tak ty dvojmontáže se dají na 724 a šli už s kompaktorem a já už jsem začal za nima se. Ale je blbý, že jsme měli jedny kola, tak já už pak i nikdy v tom setí, když to zase vyšlo, tak jsem si dal dvojmontáž, jo, tak člověk si s tím hraje, no, tak to jaro potřebuješ zlehka nějak začít, no, jakoby na to nemůžeš to. Ale třeba tenhle rok jsme to odstartovali tím, že prostě máme Challengera, pásák, ježiš, MT označení možná, už teďka nevím. A ten si vzal, máme 15-metrový branosmyky, slatiňany a tím prostě on to jakoby rozvláčel a pak se začalo jet kompaktorama, no. Každý rok je jiný. Jo, tak... Každý rok se potučíš. Tak. Není rok, co by bylo stejné. A to je to kouzlo zemědělství, že si nemůžeš nic snad... Já už tyhle ty kouzla moc jako ty vole nedávám. Ale jakoby... Můj taťka i děda říkají, že zemědělství je spíš životní styl než práce. Buď to děláš a děláš to naplno, nebo to prostě nejde. Tak nejde dělat všechno naplno. No jo, tak samozřejmě přijde i rodina všechno, ale dokud tě to baví, tak... Jo, tak když to neplatíš, tak tě to baví, jo. To je fajn, jako. A když pak to máš platit, tak je to bylo... Tak je to takový jako složitější, malinko. Takže to ano, já nevím, co bych chtěl říct, Rok, tak to section control jsme jak nějak, to? Jsme tak nějak řekli, ještě to rozmístění těch výsevních vozejčků, jak jsme jakoby, že oni jeli výsevní vozejčky, měli vedle sebe prostě, vozejček co vozejček. A jelikož my jsme bojovali s průchodností u nás a chtěli jsme zachovat, nebo agronom chtěl 12,5 cm, aby byl, ale prostě na ty těžký s těma hrudama to vždycky byl problém, že se ti to ucpávalo a hrnus a kdo ví co všechno, tak prostě se zkusilo, že se jako ty vozejčky dali, jak bych to řekl, ne vedle sebe, ale že jsou jako za sebou, jo. Vepředu a vzadu a takhle jdou, takhle fungujou a za mě super. No já to mám nahoršuji taky, takže já znám nějaký zatpání. No. Já znám, jako, že se mi třeba zatkou se mi mezi, ty vlastně mezi kolama, že jo, jak mám ty vzadu, po kterých to jezdí. No jasný, no. Tak tam se mi to občas zacpe, ale pak vzadu se mi to zacpalo pak jenom, no. To jsem najel fakt. A nebo musí být balvan třeba, že bys chytnul, tak se ti to jako že hrneš, ale... Tím ještě se mi to nestalo, no, kořeny. Ale...
Jako super. Sedí, jo. Jo, máme. To je dobrý, tyhle kamery, to se povedlo. To mi to... řekneš, co, jakou kamerku, tak si je koupím a předělám si to. Je to super, protože když pak seje hřebky a máš vlastně 4 ty výsevní ústrojí a teď nevíš, v jaký co je, teď začne jakoby křičet a čekáš, dokud nezačnou vlastně řvát ty, řvát... to má nějaký ty určitě hladinoměry. Má, ale ty hladinoměry jsou poměrně vysoko. Jo. Takže třeba mě když tady začne řovat hladinoměr u pšenice, tak vím, že ještě třeba minimálně skoro hektar z toho naseju. Jo, u řepky to je horší. No, takže tam právě že tě pípá to, takže pak třeba na řepku si to vypnu, ten hladinoměr a koukám už jenom prostě na kamery. Jasný. To já nevím, jestli by tam nevypnou, kde měrou posunou ty hladinoměry. Tady to chtějí udělat na té desíce, aby si to taky mohl posouvat. Já taky jsme se o tom bavili. Tyhle ty čidla, kterou posunou. A většinou já teda jakoby to mám nějak kulatáme na výběren z týden. Jo. Zavačovač. No, to je možný. To taky řešej, to se řešilo. Ne, to se řešilo, že oni praskají. V určitým místě, to je na podzim bylo, tak ho někde tady najdem. Tak v určitým místě prostě praskali. Furt ve stejném místě ty zavlačovače. A... máme, kde bude spadlej. Ale to je prostě super v tomhle výhledu, ten, nebo výhodou toho farmetu, že já jim zavolám v sobotu, v neděli a prostě přivezou mě novej. Nebo třeba tamhle, už jak jsme jeli. To uvidíš, on je žlutej, to on docela svítí. Jo. Takže... kombajn, vole, až se mu to nahrne do lišty. Ale to si myslím, že takhle by to mělo fungovat. Je to prostě prototyp a prostě musí být jakoby... A musí tam dát vlastně největší kurvítko na podniku, že jo? Tak, aby přesně vlastně, tak. Aby tomu dal koudel. Co to snese, že jo? To jo, no. A podle toho, to je takový testovací řidič, že jo? Když potřebuje něco otestovat nebo jo, skurvit, tak, popučí, tak to dej mě. To je starý, to je starý rasař, tento všechno. Zkusí, co to dovede. A jo, no. Po něm to pořádně otestuju. Jo, tak. Ono to je potřeba. Dobrý, že člověče ani neděláš jako to? Co? Kole, to se mně líbí po týhle zíce, se třeba po... My jsme, když tohle to vyrobili, tak já jsem sel ještě s SVčkem a oni si zkoušeli už tohle z toho, tahali si sami a zkoušeli co a jak. A byli jsme, pak jsme se jakoby potkali na jednom poli a jezdil jsem fakt já s SVčkem a on vedle mě s tím letím. A po SVčku byly mnohem větší kole než po tomhletom, což se mě třeba tady u toho zrovna to je fajn jako. Já pak docela možná, my to máme tím, že tady už to máte, jak to máte několiká připravovaný, tak ta zem už je trošku slehlá. My už to vezmeme tím, tak to máte kyprý. Tak to máme na kyprý do těch pak 15 cm. A docela i na souvratích dělám jako... Ale to já taky na jaře, jenom tenhle rok prostě, jak byly ty deště a všechno a nebyl takový mráz, tak máš jakoby 2-3 cm a pak prostě pod tím to je beton, ale normálně u nás taky na jaře, tak úplně lítala hlína, když si vzal do rejdu, že prostě bylo jí kupa. Proto zase jsem musel si hlídat hloubku, abys to neutopil moc. Jasný, no. Jak máš nastavenou citlivost řízení? Jak si to nastavuješ? Já mám... citlivost 50% mám. Tady to je... To je dobrý, spoužíval jsi tohle někdy. Jo, tohle to ti funguje na tom, jak rychle ti to bude najíždět na tu línii. Čím dáš víc, tak on ti jako najede. Aha. Já si dávám jako co nejmenší ty citlivosti, abych plynule najížděl a jakoby víc. Hele, nevýhoda prostě tohle z toho za mě zatím tý sečky, uvidíme jak se zachová v těch 10 metrech, je, že ta sečka je prostě strašně dlouhá. Já jsem, ten John Deere měl krátký voje a i když jsi objížděl třeba sloup nebo něco, tak tě pěkně ta sečka kopírovala, víš, jo, jako jo, fakt to, a tady s tím hodně musíš přejíždět, teď vidíš, jak to je v zemi, tak jak ty vozejčky se lámou a všechno je to takový, ale uvidíme, až to bude těch 10 metrů, tak samozřejmě zase to bude další a jedno s druhým, tak třeba to už bude dobrý, no. Jo, tak to je zkušenost, kolik toho ještě máme půlku možná, víš. Co set? No už to teď bude odsejpat. Jo, teď už budeme, to jsme tady. Teď koukej cestou potom potom to. Koukáš, mám oči, ne? Na střechu. Se napiju, mám žižu. Napiš se, nic ještě. Jsem Red Bull, abych jezdil až do rána. No jasně. Abych tvořil hodnoty. Tak. Jo, tak ono,
když pak my pak sejem třeba na podzim. Tady bylo trochu mokio. A jsou pěkný pole, velký, a příprava funguje, jede a to, tak ono třeba těch 80 hektarů denně jako zasejem, no. A nejvíc dělám těch kolem těch 40. A zase my ty výměry nemáme tolik, takže... Ale za minulý rok jsem měl průměr, samozřejmě někdy začneš deal set, někdy, jako časově, nebo to, tak jsem měl 64 hektarů denně, takový průměr. To je dobrý, jako to se jako... Při tomhle velkém záběru už to je pak jako... No tak si vem, až bude 10 metrů, tak tyjo, to... To je jako, paráde, to už... V souvratě máš cuchu letu. To jo, to je fofr. Ale... To si myslím, že protože máme 6-metrový kompaktor, 7 a 8-metrový. Tak už si myslím, že... Teďka mě připravuje 6 a 7 metrové a jako je to tak, tak si myslím, že na těch 10 metrů, když by přibyl ještě ten třetí, tak by se jako vůbec nic nestalo. Jasný, jo. Nebo možná tak třeba do budoucna se koupíš větší kompaktory. Hele, zkoušel tady Farmet u nás ten 10 metrový uši. A taky to nevypadalo špatně, je to čím, jakoby, čím větší záběr logicky, tak tím delší údržba, všechno. 10 metr to už je spíš za nějakého balsa. Jo, to tahali za tou jejich 400, co mají toho case. Ale víš co, my za s těma záběrama si na ty naše těžký, tam na ten rychlovek nemůžeme vyskakovat. Tam jako, tam kolikrát je rád, když máme toho Magnuma 310 a je rád, že tam tahá 6-metrový kompaktor v tom. Ty, kde pak je ten? No, hledám ho. Já teda hovno vidím, jo, ale... Jsme dva? No, to je jak jedno, on tady bude ještě jezdit s Gambridgem a tak... Tak to jo. Tak to pobere. Oni už jsou zvyklí, ty, a na podzim to praskalo, to bylo každý den na 3-4 zavlačovače, ty vždycky přijeli s Gambridgem a celý oběšený tím. A jo, no, tak je to prostě prototyp, hele, člověk, když do toho jde, a řekne, že prostě chce nějakou sečku a bude to prototyp a bude to zkoušet, tak prostě si musíš připravit nervy a... Tak to máme mi něco podobného vlastně s tím pásovým sklenovačem, že? Jo, to není to, jako je to takovej, není to úplně vyloženě prototyp. Už to samozřejmě tady i jich pár jakoby je. Už se to jako začíná prodávat, už jsem na to slyšel, že už jich mají zprodávat asi 13. Aha. Ale samozřejmě ty první kousky byly jako tak nebyly tak vylepšený a za toho provozu vždycky jako se to něco vyštění. Hmm. Takže my jsme... No, zrovna to... Taky nám tam občas něco špony nám tam dělali problém v hydraulice, tak... Zrovna mu zavolám. Ty radši jezdíš traktorů v noci, no, ten tě uspokojuje. Ani ne, já večer rovno vidím, já jsem takovej. A tak to já zase třeba rád jezdím večer, protože já si pustím písničky, máš klid, nikdo nevysírá, je tma. Pak se něco vyjebe, a... Občas jímeš nějaký sloup nebo plot, nebo tak, urveš půlku sečky třeba, ale jinak máš takový ten feel. To večer ani tak nebaví, protože já když si tu sečku plním sám, tak pro mě no, to je jo, na podávání vaku. Jo, pro mě to je jako, já denně strávím docela dost času ještě tím plněním, pak když si třeba převezu i ty vaky, přivezu, jo, tak je to takový... Tak to ochu, to já ti půjčím svého kolegu, ten je úplně skvělý na to. Já nemusím nic, on to všechno zařídí, připraví, ví co a jak. Na souvratě tě ještě nechá víc, tě víc háká, ví, ty nepotřeš ani ruce, pojmeme ruce, ví. Ne, ale tak prostě to, no. Vezme toho do těch rukou, tam ho oklepe, osajtnu a jde si dál. Tak ono za ten den, tyjo, tak si vím, že nějaký pitlíky do toho vysypem, víc se zrním. No, jako jasný. Na co máš tamhle ty kombíky vůbec? Tohle? No. To máme, prosím tě, na burger, na nápravu. To si chlapi vytunili, aby sis nemusel furt tahat krabičku od toho návěsu. No. Tak udělaj zásuvku. Na burgeru tady máme vytaženou na traktorech normálně 7,5 zásuvku. Do toho to strčíš a máš, tím pustíš jakoby nápravu, krabičku. Aby ti fungovala, to normálně máme, hydraulicky ovládaný řízení. Přes to, takže dáš do plovoučky nebo natlakuješ. Pak tam máme na tom daný vzadu přídavný světla, jak jezdíme v noci, víš, tak aby si viděl třeba, když couveš ke kupě. A pak ještě máme tohle stejné na boční vyklápění, na sajtnu, když pak si to překolíčkuješ a můžeš vysejpat do boku. Takže tohle to máme na burgery, no, takhle v každém Fendu nebo větším traktoru, co to tahá. Jo. Ale jdou páni policajti. No, už tě berou. Už tě berou, říkaj. A takže to máme, no, tohle z toho, no, kravím nějaký vychytanosti, no.
Je to tady jako v kině, mně přijde při tom setí jako. Máme tady kupa monitoru. Jo, ale decibely. Tak, tak. Tak ono člověk, když tady trávíš tolik hodin denně, tak ono, co si tady jako chceš dělat všechno? No, nevím, to je hora. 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 Když to jde, tak je to krásný. Když jo, to nejde, když to funguje, to tak. To proklínáš a... Jo, jo, to bys to zahodil, zapálil nejlíp a šel do prdele. No, to pak ty, když seš na ty těžký, to se ti všechno zalepí a jak to škrábeš a... Jo, jo, když se ti zalepí Cambridge, to je paráda. To je pak zlo, no, ty, to je, ale, nebo kompaktor. Ty krá. Jo, válce a pak kutáš 2-3 hoďky, ujedeš 5 metrů. Ne, lepší se na to vysvět, no, a tady je to prdele, protože jako... No, no, když už kutáš po třetí za den ten válec, tak už ne, jako fakt to nebaví. To nejde, to nejde. Ty kompaktory na to nesou, no. Ty brány jako jak čtáš dobrý, že jo. Tam se nemá co zalepit, ale my budeme se doplnit. Tam budem, no. Už tam máme kulový prd. Tady to přesejem, ten kousíček radši ho vezmeme ještě jednou. To se zapovídali, ani jsem to nesledoval, no. Hlavně s tím kompaktorem to prostě musíš valit, tam no. Tam je, jako že tam. Tady nemáš už. No tamhle na tom. Tamhle ještě, ale tady není. No to tam nespadalo, to radši přeseju, kdo ví, co tam spadlo, víš co. Hele, jistota je jistota. Jasně. Pak pojedeš kolem a pak mě pomluví, že neumím se, že tady mám okna vynechaný. Jo, jo, no, tak já si to svedu na sebe, to jsem tady. Tady rozptiloval. Že jsi mě tady to... Obtěžoval. Že sexuálně jsem ho tady zneužil. Čekej, kde pak mám Mikču? Co? Tady jsem si někam hodil, viď? Do zádu. John Deere, no, tak přece si fendiáckou nebudu tady špinit. Jo, takhle. Fendiáckou mám na neděli. Aha. Když to na nedělní obídek. Sváteční, když to stihnu. Sváteční. A John Deereáckou mám takovou tu na zasrání. Aha. Cože? No jo, to musí dát dneska. Co? To je radar. To je radar. Jo, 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 jo. A tamhle mám pracovní světla od nich ještě, to je takhle vzadu a vřele doporučuji, pěkně svítěj a... Cože? Jak to? Základej to hydraulikou, podívej. Ježišmarja. Ne. Základej. Podívej, takhle mám tu anténu danou. Cože?
Na 724 to má nějaký hnedka za majákem, Dani. Je pohodlná, je? A hlavně hodně uspávací taková. Já nevím. A v 822 byla ještě ta pohodlnější a to jako fakt tam kdokoliv si na ní sednu, jak vždycky po chvíli jsem mu chtěl spínkat. Já jsem uměl to podržet tvoje, sakra. By ti šlo tyhle ty držet tvoje, víš? Jo, to já rád podržím. Já jsem si říkal, jsi takový. Podrž taška. Ale ještě to tady. Rád samozřejmě podržíš kum, jakoby, hoje, že jo. Jo. Když on tam má tu, když už to má zapřežený. Jo, on to má jako fakt. Si říkám, takovýhle člověka, prostě takovýhle bys potřeboval. Soběstačnej, všechno připraví, už jsme tak sehraný za ty roky, že všechno připraví, zařídí a ty jenom prostě jezdíš. Mašinu doveze. Tak, zařídí, vykomunikuje s komunikuje se mnou, ale nemusíš se o něho starat, ví kde, co, jak, jaký pole. No já nevím, no asi dobrý. Ne, tak to už tady ještě bylo osivo, ne? To už by vlastně řvali ty. To by ti mělo zvládat, že tam není průtok toho osiva. No. Tak raději. Tak jsme to radši přesali drobet. Jsme se zakecali, já jsem to pak nesledoval. No jo, no tak jako. Školácká chyba tohle. Však mě zná, že tě já umím jenom mluvit a jinak mě jdou ruce šejtem. No jo, no. A dneska na plesík, viď, a zítra znova do Rachoty. Tak to my máme ještě u náš čas. Tady je to trošičku už, tady je to jo, lepší. Jo, no, a tak ono příští týden bude pršet, takže, jo, takže hrách bude muset, no. Tam má být nějaký, tak já asi budu hrát, tak to by mohlo jít. Taky bych šel, ale nemám co. Půjdu na dílnu připravit si sečení a opravit pluh a je toho dost. Hodně cajků, hodně něco oklepeš, připravíš, namažeš. Tak to má být. A jo, je to to, no. Čím víc trhu, tím víc starostí. A můžu jít domů a můžu jet na ples. Můžu jít na pivko. No jo, tady pivo nepiješ, říkám. Symbolicky. Já jsem ten, jak jsem říkal, já jsem fitness kulturista. Jo. Nebo snažím fitness se. Fitnessman bejt, přes zimu jenom, přes léto ne. Přes léto jsem jezeďák a přes zimu jsem fitnessák. Chodíš často, jo? A tak chodím v zimě 3-4x týdně. Chodím ještě běhat. No jo. Dřív jsem běhal i za holkama hodně. Jo. No. To je fajn, tak to já nechodím teda nic, no. Ne, ty jsi doma, koukáš na televizi. Ty koukáš doma na AZ Quiz. No, tak snažím se, víš. Pojď to dáme. A jo, tak vzděláváš se. Ne, tak. Taky mě to doma nebavilo. Jo, no, já mám furt ty nemoce tam řešení vždycky každou tu zimu, mě to čapne za pytel a když se z toho vylížu, mě to prostě... Je to mi ze... Buď rád, že nemáš, že jsi zdravej. Jsem, no. Nejlepší být zdravej a mladej. A mladý už moc nejsem. Ne, ale jsi mladší ještě o trošičku, jak já. Kolik tě? 25. Tak to mě teďka bude v září 25. To bude, ty vole, to bude velký. To bude velký, no. Volej mi asi možná. Možná, no. No počkej, já jsem v září, to budem set. To tak maximálně, že si zavoláme takhle, až budem oba dva set, takže si tady takhle ťuknem. Takže se zase na mě vysereš, jo? Ale ne, ale něco musím udělat, nějakou traktaci. Chtělo by to jít tak, 25, takovou, jenom tak jo, jako... Tak to budeš mít jenom jednou. Takový, že zase jem, ožerem se a druhý den půjdem do Rachoty.
ty vole, to už, ale mně už to tak nejde, jako to bylo to, ty jo, to jsou. Že jsem ráno v 7 stál a byl jsem jak Jura. Ale pamatuju, když jsem ještě chodil brigádně, tak jsme normálně vožních jsme normálně jezdili, pak jsme se v 10 třeba skončilo, vypadla rosa, sebrali jsme se, jeli jsme na diskotéku a normálně jsme přijeli z diskotéky a šli jsme zase do práce. Samozřejmě, když jsme byli opilej, to zase jako odsaď podsaď, ale jako nepotřeba si spát teďka, druhý den kocovina a však to je. To je, no. Musí se přemlouvat, aby malinko, si vůbec... Malinko starší každý rok, no, nedá se nic dělat. Vůbec vylez, no. Už nebudem. To už je za náma. Přemýšlím, co bych ještě k tomu řekl. Třeba za práce, co dělám. Za práci, co děláš. Tady s tím, s traktorem. Já myslím, že neříkej to, že děláš v těch... Ne. Že děláš ještě toho. Občas někde šlápnu, viď? Přišlápnu si. Hlavně v zimě, kdy to je... Děláš si nějaký trošičku. Hlavně v zimě, kdy to je taková... Kdy to je volnější, tak proto vlastně chodím, že toho fitka, že jo? Tak, abych jako by měl zákazníka, abych přilákal. No, tak jako nějakou korunu to kačku to hodí, nějaký jak to udělá. Jsi spokojený, na dárky, viď? Na dárky, jo, nebo... Co? To máš ty, tam, to jak jsem říkal, ty deny. Ano, ten průmysl pro dospělí. Jako erotický průmysl? Erotický průmysl. Erotický průmysl. Počkej, pojedem tam, takže my skončíme tam, stejně. Tam. My skončíme na druhé straně, tam, takže to vezmeme krajem, mrknem po TT. A jedem do Řiti. A jedem ještě ty 2 hektárky. Máme za chviličku. A je to. A jedem domů. Jedem plesat. Ještě si hodíš do Bela, jo? No ty jo. Na to, že v 8 to začíná, je 5:30. To si musím... mít, to už má ani bude, vole. Ta už doma přešlapuje. Ta už je oblečená, už si onduluje vlasy. Tak a já ty jo. Ještě musím proběhnout tady... sprchu, nahodit na sebe oblek, volíznout si ofinu. A můžu vyrazit. Aspoň nemáš takový pačec jak já, tak to je dobrý. Ach jo, no tak do práce. Tam stejný co ty? Co s tímhle? Tahám letadlo na sekačky, Petingra X8, seju, mám pluh overum, 5-radličnej, to je 20 let, možná 25 let starý pluh, jsou Švédi. Pak mám ještě 7-radličnej, to tahá za tím Magnumem 310. Teď za pásák jsme koupili 10-radličnej a město plete s druhým středím máme. On má Kvernelanda. Tady my asi máme Kvernelanda 10-radličnej a v provodově mají Petingra. Máte Kvernelanda? No, Kvernelanda 10-radličnej, má 6 radlic, pak má dvě kola. Petinger ten podvozek neumí. No, ale ty jo, je to dobrý. Dělá maximálně těch, myslím, 8 nebo něco takového. Ale když potřebuje, jakoby, když pak třeba ho pošlou na těžkou hora, tak schodí vzadu ty 4 a má z toho 6 a ševelí si, no a tak ten pásák, to je, to takový ten pluh roztrhne. Ale, takže mám pluh, mám Anamburger 22-14. Já nejezdím okrát ty dopravy, jo. Ale já třeba, dřív jsem jezdil rád dopravy, od Vosenáže, Siláže, Mobilí, ale samozřejmě pak jsem čuchnul víc ty Polařině a to, ale je fakt jako třeba když furt seju, tak je dobrý, když se na týden jdu svý po té cestě. Já třeba to mám rád. Mně to člověče nechybí. Mně to jako nechybí, protože já na těch silnicích vždycky vidím takový ty strejdy, co tam jezdí. No jo, někdy to je. A čím větší traktor, tím to je horší ještě. Jakoby jo, tak tohle ještě jako je ten nejlepší. Měl jsem tu čest, byl jsem na zkoušce tenkrát, to jsme se ještě neznali, na zkušenou ve světě a byl jsem u jednoho pána u Prahy. A ten mě hodil, to jsem byl někde až za Prahou, tam někde v okolí Kladna, a ten mě hodil, tak s Fendem jsem jezdil, hodil mě do 1050, já jsem z toho byl vyklepaný, víc říkám, ty jo, konečně jsem v tom svezu, a poslal mě do Prahy, pro 3-nápravovej návěs koupil nový, Krampeho, ale krásný, ten Krampe jaký fakt fajn. A ty já jsem se s tím nevešel ani do pruhu normálně s tou 1050. A teď já, navigaci, teď já nevěděl, kde to je, teď se ještě mutáš po Praze s tím, říkám, ty jo, tenkrát to byla očisté. No, to holky jako ty byly toho hotový ze mě, když mě viděli, víš. Vesnický čávo. Normálně jsou z něj vlhký holky, a ještě takhle, to si trhali rodina.
Takže to, takže jako ta 828 je taková, že na pole dobrý, pohodlný poměrně a na cestě se s tím taky dá jezdit, no. Jo, to už je jak dlouho, to už je aspoň 2 roky, víc, co jsi byl naskušenou tady v Prahe, určitě to jsou. To... 2 roky, protože... Jo, 2 roky, no, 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 no. Takže to už taky. Já jsem tam byl 2x, já jsem tam byl před Vánocema a pak jsem tam měl po Vánocích. Jo, na ty kvíli mě jsi tam dělal ty nechvalky. Jo, to jsem byl sám. Tam byl, jak jsi to dělal tou, přece ty koberce jsi dělal tou naftou, nebo se s čím jsi to leštil? Jo, jo, to bylo to, no to bylo, tak hele, soukromník a prostě tam neměl lidi, no, neměl jakoby, všechno mu jezdil servis, ale dílnu měl přitom pěknou, zařízenou a velkou. No a tak tam jsem přijel na zkušenou a celý týden jsem tam od 6 od rána do 6 do večera jenom prostě šrouboval. Když teda nejsem nějak moc zdatnej, ale snažil jsem se to tak nějak, vždycky to třeba elektrikářská páska nějak zachránila nebo něco, ale tak nějak jako dobrý, no. Jo, tak zase... Ale zase to byla zkušenost, já si myslím, že člověk by si to měl zkusit. Je zajímavá, když máš jako zkušenosti, můžeš to... Já jsem tenkrát... Člověk někde zakotví, viď? Po škole, jo, to občas blbnou snímače. A buď se ucpou, to taky řešíme, jestli normálně občas ucpe celá hadice dolevo od vozečku, jestli se tam dostane hrouda nebo něco. Je to možný. To je možný, anebo prostě blbne senzor, vidíš, a teď půjdem, tak se půjdem podívat na 23, jo? Jo. A buď bude plná, anebo prostě ten senzor, ten snímač jenom blbne a vyčistíš ho a jedeš dál, no. To je prostě otázka, ale... Někdy to pomůže, když se sečka zvedne, ale to je to určitě, no. Tady máš 50. No tak teďka, protože se sepnul section control, viď? Ale já už tady mám na to takový domlouvátko, když se to ucpe. Víš, to byla. Ne, ale bylo to dneska takový zrádný dost. Počkej, 20... 22, 23... Kurva, tady všechno od toho voleje. No vidíš, outspaný to není, no. Je to zvláštní. Tak takhle... Tohle mi ne, to já mám rád takovýhle věci. Hele, ale normálně to pak... Prostě kolikrát se stane, že tam spytle něco, nebo ti vlítne do té hlavice, tak to rozebereš a... Tady to dávky jsou vlastně hodí. Jo, to je právě ten section control, co občas prostě to, oni to ladějí, no. A tady vždycky v tom místě ten zavlačovač prostě praskne. Jo. A teď to je dobrý, ale na podzim, hele, to fakt bylo, furt tady směnil. Tady už to praskne, částečně, tady už to dorezli. No jo, no, to ono. No nebudem, to ještě to skupíme, co to je. Ne, to potřebuji doset. Já vím. Viď? Počasí. No, teď se mě přilepí na kolo a dovezuji až do střediska. Uvidíš. Jo. Ale... Zítra bych měl udělat tady nějaký nedělní úklid, Robert. A to je dobrý ještě. Mám tady bordel, ale já to úplně nesnáším. Já to nemám taky rád, ale někdy se tomu nevyhneš. No. Když jo, to je, furt otevřeš dveře a máš to nalítaný, to je... Že to je jakoby... A tak já... se to jakž tak jde, když ale... se tak nepráší, tohle je v klidu. Jo, ale jo. Když se pak práší, vole, s tím nic neuděláš. To musíš akorát tak každý den foukat a pak když to dokončím, tak si vezmu... To musí hadr velkou vodu a objedu si to takhle... A štětečkem to vytolí. Štětečkem to nedělám teda, ale mám takovýhle hadr jako máš ty vlastně. Aha. A jedu stejně. Já mám takovýhle, jak mám přípravky na auta, tak občas tam něco... Autofinance. A jaký jsou? Jsou dobrý, jo? Jsou dobrý a ještě Mafra je dobrá. Musíš mi pak poslat. A nebo kamarád, co je s tím Merlem, to je. Ten má pěterko hochů, to jak kdyby vyjelo z fabriky, má o 3 roky starý, ten jako ten se ho hodně šlechtí. A ten používá přímo, objednává Sonax. A to teda jako... To je prďácký. Co pak furt 23 to hlásí? To bere. Nevím, prostě to... Hele, to jak se to říká, čím víc elektroniky, tím to je horší. Já sám si viděl 23 prázdná. Jo, tak mě to taky občas takhle zahlásí, když to má nějaký průtok. Někdy to bývá ještě...
ještě v té rozdělovací hlavě až úplně nahoře. No jo, no, jak ale to v té rozdělovací hlavě ještě máš. Tam jsou jenom ty kanálky, do kterých no, ti to. Se občas stane, že vlastně to nezaznamenává ten průtok toho osiva, že mezi tím kolínkem no, se tam občas něco šprajcne a třeba může to být i jako lata od ovsa nebo něco. No, to taky. Nebo šák tam občas. Vole, to mě nemluv, ale tenkrát mě to zahlásilo chybu a já. No tak to, a nefoukalo to z vrchu, nebo tak jako malinko, viď, říkám, tyjo, z těch rozdělací hlavy, tak jsem si sundal tady nahoře, to rozebral, takhle tam šťourám prst, říkám, tyjo, co to je, tam je něco měkkýho, viď, a úplně jsem tam, a ještě si jsem měl svoje rukavici, šťourám, říkám, tyjo, co to je, tyjo, rozeberu hlavu a tam fakt myš, říkám, tyjo, jo, mrtvá. No tak dokola tam fakt neběhala v tom. Tak on asi ten máleček trošičku. Jo, jo, kouli. Trochu jí potunil, aby byla taková. Já jsem tam našel třeba hovno. Jo. Jako od kočičáka, že jo. Aha. Třeba hovno jsem fakt našel. Proto používám nahoře to sejto. Jo, ale tím jsem tam měl třeba nějaký, taky jsem měl nějaký zelený hnojení, nebo já nevím, co jsem měl, a to jsem měl daný v pytlích. No. A přesypával jsem to do vaku, do míchačky, z míchačky jsem to jako, to jsme si míchali vlastní čokyče. Jasný. A tam bylo myší hochu, to bylo neskutečné. Hele, my si ho moříme sami, i když to osivo, zkoušeli jsme i řepky, to jsme teda nechali si mořit někde jinde, ale nekupovali jsme, už nějaký, jako vždycky se koupí nějaká odruda, i tenhle ječmen. Vlastně tamhle zítra na jednom kuse set koupenej, abys prostě taky nemůžeš furt set to osivo jo, dokola, tak ho musíš trošku oživit. Ale už jsme si nechali i naši řepku mořit, takže to ono. Ale to musíte mít jakoby liniový řepky, že jo? Nejsou to hybridy, ty se mořit nedej. Ne, liniový no, hybridy kupujem. Tady ledíme, v kolik ráno vstanu, v kolik se ráno sejdem. Musím bejt doma. Dám si chálec, co si dáš dobrý jaký? Já nevím, něco musím asi masnýho, jestli dneska půjdem za muzikou teda. Za muzikou. Taniny, jak se říká u nás. No ale chlapče, tak jedem poslední štráse. No vyhodíš. Tak se mnou na ty 2 hektary už nejde, tak já tě vyhodím. Ty vyhodím, tam to bude motání. Můžeš jet se mnou, tam to bude motání. No to je celý pole bylo naše, já jsem to diskoval po kukuřici a už říkali, chlapi jedou z digestátu. Ahoj. Pával. Jo. Ahoj. A to teďka tady jezdí. Agro Jaroměř, no dopravu digestát. A tak oni mají toho Xeriona. Xeriona a oni vyváží tady prasenčák u nás na Hořanech, nebo to není náš prasenčák. Ale rovno to zapravujou a teďka koupili ještě Holmera minulý rok, myslím. Myslím, že minulý rok. Takže to tady to, no, ale za mě to úplně není, protože když vidíš, že on ti jezdí v pšenici, jaký jsou za ním koleje. Jo, jsou. Tak hodně. Záleží, jak rychle vyjedou. A když je takhle sucho, tak to je asi pohoda, ne? No, to jsou koleje jak blázen. Hele, ono se to tváří, že je sucho, ale ono jako když do toho vyjedeš, tak ono ještě asi čas. Ještě jo, no. Ale zase to počasí jako ono, tohle je jako i těžký, no, někdy, jak znáš to sám, jestli do toho vyjed nebo nevyjed, ono to je takový těžký. Teď jsem viděl, člověče, že jak já mám tu 930, tak tam jsou ještě samolepky takhle. No. To měl na tý 722 ještě. No, já to tam mám taky, no. Já jsem přemýšlel, když si koupil normálně a udělal si tam tohle z toho, už vypadá to jo, a dá se to koupit? Určitě, teď to najdu, počkej. Strejda Alik? Ne, granit. Aby se to nesčořil z traktoru ještě ten nápis, budeš mi. Hud? Už jsi online. Už to šlape? Už to šlí kanál. Jo. Tak si máme night shift. Tak, dej si ahoj kočky. Kdybyste chtěli čísličko na Kubíka, tak vám ho nedáme. No, takže pak máme, ale to je přesně ono, o čem se bavíme. Pak prostě přijde takovýhle mrdák, 1,30 hektarů. A toď se tady s 10 metrama, tak to ještě to jde jako jo, ale už podívej, metry už nejsou takové, máš metr na každé straně. Jo, já vím,
problém, no a tak vezmi, nevezmeš si ráno prášek na couvání, víš co, tamhle to někde odrbeš o větve nebo něco? Prášek na couvání si nevezmeš, ne, máš takovýhle? Jo, mám, no, ty vole, někdy, hlavně třeba o těch žních, když furt jezdíš na věc, nebo z nážích. A nejsou ty prášky modrý? Ne, no, ty jo, já mám ještě ráno zalepený oči, jak jsem moc tu barvu neštudoval. A já to tam si po krabičkách, když jezdím s námi, jsem často... Říkám, že tam něco hučí a já nevím, jestli to teda byl traktor nebo ti hučelo v macku, čověče. Začal mluvit o těch pěkných holkách. Z mojí strany to hučení, a ne z tvojí. Je, nebo že by to bylo tím, že jsem přišel? No, o tom bychom mohli debatovat. No jo, no teďka vlastně nejedem na ty aplikační mapy, protože údajně to jde nad 5 a více hektarů dělat. A tady to má 1,38, myslím, jsme tady měřili. Ono tohle bylo naše celý, ale jelikož jsme to zase vydali nějakým, tady jsem to diskoval. Ještě by to jako nemělo úplně cenu vytvářet, protože ty aplikační mapy určitě něco stojí, že jo? To asi určitě, asi no. Asi by nemělo cenu vytvářet tu aplikační mapu na takhle malej kousek. Tak, tak. Oni tam něco říkali o tom, že se to úplně jako, že těch vlastně, že těch rozborů no. Nemůžou udělat tolika, že to je od 4 nebo 5 hektarů, jak no, říkáš no. Ty, že od tam teď se to jako vyplatí už jako, to jsou ty nejmenší, protože pak asi neumějí udělat ty tolika z těch sběr těch dat, no. Aby to mohli nějak vložit do té tabulky nějaký na toho počítače, který jim to schroupne a přemění jim to na ty hodnoty. To máš pravdu. Ale jo, študovaný skoro. Studovaný, skoro študovaný. Já říkám, že tě tady škoda. Víš to slova, ale mě to baví, hele. Jo, tak nějaký baví šestání. Sypnem znamenáčky. Se na to splašilo nějak, chlapče. Ty mladý kluci mě zase pospíš. Poblázněný, večír, pará, večír už. Pará, večír už se těším, oba jo. Mě někde v klíně, že bude, je mi to úplně jasný. Jaro klepe, je. Klepe na to, na blížka. Těší, jak smučí jazyk, poleje ho. No ale že už ráno budu muset o 6 stávat. Ale nemusíš, tak budeš na 7. Musím se, zítra máme. Hele, jej. Zítra mám set. 27, 9 hektarů a 29. To je dost? No to je dost, no. To je dost? To je kurde kusy. Tak budeš jen tak opět tak na střípačku, ne? Jen tak jako... 30, no. Nic velkýho. 30. Tak ještě 60 hektarů, no. Ty vole, teď tady vole, nemůžu počítat ani. Budeš asi jako ulejvat málo jen tak. No to jo, no. Co si dáš, pivku nebo nějaký? Jegra. Jegra s kolou. Jegra s kolou. Jegra. Ne, nebo odkud džusem. Odkud džusíkem. No, ne, nebo třeba aperolek si udělám, víš? Krávo, pan je gurmán. Pan je gurmán. Jako... Ne, to ne, tak pivko. Nemůžu a pak budu mít kilogramy navíc. A musím si udržet figuru v létě do traktoru, na slečny. Až na mě budou mávat, až pojedu po dědině s návěsem nebo s něčím. Bez trička. Ty krávo. O tom žádná. To musí být. Takže. Tak to já si radši ty šposu dávat nebudu. Ne. Já bych se strapnil a mě by se zase holky smály. Co ty víš, třeba nějaká paní? Jo. Hodila očko na tebe. Důchodkyně, jo, tak hodný holky starší. By vyleštila protézku. To je přesně celé já. To by mi šlo tohle. Ach jo. A teď je řada na mě, abych se u tebe stalo. Naposled jsem u tebe byl, když se minulý rok rozhovorávali ty louky, jak jsi... To už bude roček. Ty, jak ti přišla ta 936, viď? Jak jsme orkali. On už to bude roček teďko, no. Nějaký své životní zkušenosti a moudra jsem předal, co se týče hloubkové orby. Já těch zkušeností vlastně mám. Hloubkové orby. Já jsem nějaký servany dneska. Dneska jsem neměl úplně... Dneska jsem měl nějaký divný den, jsem stál nějakou divnou nohou. Jsme spolu trávili odpoledne. Celý, viď? A ty vole, od večera uteklo to. Cukav, v oko. Jo, jenom ve voku? No, ve voku, tam už ani necuká, to už ani nehoupne. A podívej, jo, prostě to je ono. A podívej, jak to vykresluje, ten section control zvláštně. Jo, to se mi taky někdy stává, že to už vykresluje. Ach jo. To dvakrát procvakneš nebo jednou? Ne, já to dám úplně nahoru, dvakrát. Dvakrát. No. To se ti do té vrchní polohy? Jo. A
takhle to dávám, jenom musím do toho, protože jinak bych propadl plovoučkou. Takže počkej, ty máš management prostě jenom ten? Navigaci. No, já jsem na to zvyklý. Protože ty pole jsou vždycky takový patvary a časování a to, já na to já nemám nervy. Já to mám normálně zvedání. A tak ty jsi prostě už jiná liga. Ne, tak já tam mám jenom zvedání, to je všechno. Jo. Zvedání a tempomat. Já si ho zvednu jenom pomocí čudiku, to víš, mě to nejde. My starší kluci už to máme malinko. To je pravda. My už prostě, rozumíš, on už to tak nefunguje. Ty už jsi zrobit zase nitem. Tak, já už potřebuji do toho. Mě akorát dát lopatou a to je raba. Co mají tady dobrýho kýdlo někde? Tady? Máš nějaký ty? No, Vietnamci nudle, a? Kebábek, a? Picoška a tím to vlastně. Tak dobrý, ne? No, tam je káč, vraci. Tak tam nejde, ale já takovýhle věci nejím. Přijdeš domů, dáš mrkvičku a jdeš spát. Fakt jo, Ne, fakt. Svačiny nám ještě nevozí ještě brzo, protože jsme jedni z mála, tak možná tři děláme v tuhle dobu lidi zatím. No. Já se si neudělám, to nemám. Tak to zase nám přivezou sváčů, vodičku pěkně, až máš co pít, ať tady do rána vydržíš. To ne, to zase já jako co fakt, co si nevím, udělám to, tak já taky moc toho nesním. Tak okay, ne. Dneska jsem měl kuře s rýží a bylo to a mamka, že jo, mě udělala. Jo, maminka si těhička, mama ho to. No, nevím, jestli úplně to, má vždycky jenom neděli, občas mamka něco připraví, tak co mám za to rád. Tak příteli. To je piče. Máme hotovo. Vykopne mě. Já ještě pojedu. Tak co, tak to sklapneme ještě? Sklapneme to a rozloučíme se, řekneme čau, čau. Rozloučíme se. Mějte se krásně, ať vám to šlapne. Já tě ještě odvezu k tomu vozu. Počkej, koče. Ještě vyle... Tam, k tobě. Ještě... Je to pohoda? Ještě... Si to zkontrolujem všechno. No jo, to je vždycky věcí, než to nacvaká všechno. Počkej, já si tady vemu telefon. Jo. Abych ho tady nezapomněl, víš, jak se to by mi tady cinkali holky, že bych nevěděl, no, co s nima, viď? Ty jsi mě zase přebral, no jo. Všechny, jak je to normálně u tebe úplně. Hele, ještě tamhle ochozek, musíme to zvednout. Bych nějakou, někoho na kole nesejmul tím. Chvilka, až bude vystupovat. Čak jo, já to složím. Dáme si pacinku, řekneme si ahoj, ahoj. Ahoj, ahoj. Hele, podle mě to je prostě strašná páka na to sklápení. A ono už je tam to futro prasklo minulý rok v tom čepu. Tak třeba to vystuže, jak si tam dali. Jo. Tak oni zjistili, že to je jakoby poddimenzovaný, tak se právě jako se poučili a udělali to snad třikrát silnější než toto. No, takový zesílený, no, nevím. Kuci. Pak někdo to tak je? Ale jo, tak potom to je ten prototyp, viď? To prostě hulíš, valíš a co upadne, to upadne, co neupadne, to neupadne a víš, že to je cajk. Hulíš, valíš, to znáš ale z jiného oboru. Já jsem dneska nějaký fakt. Jsi takový přejetý, viď? Jsem měl rozhozený týden u toho čtvrtka a ještě se mi to tak nějak nespravilo. Jo. Nemocní kluci. Zapneme si máčik a jedem. Může? Taky. Nádherně. Stroboskopy. A jo, jak je to potřeba. Ještě když jsem jezdil třeba na těch dvojmontážích, tak čím víc blikáte, tím líp. Ale hele, stejně ty lidi jsou prostě takový. I když přede mnou jezdil doprovod, on má auto s majákem, tak ty lidi prostě v dnešní době jsou některý úplně jakoby... Večer tě převážili, já? Taky. Takže skončil ve dvě nebo ve tři a on stejně... No tak ono pásák taky musí převádět furt. Jo. Jasný. Pásák, ty ten... Hoku, ten když to proti tobě pásák rozvášní s 15-metrovýma branosmíkama, teď slyšíš, jak se pod tobou to duní, tak jako to není úplně moc příjemný to. Příjemný. Já myslím, že to nemusí jako. Jo, musí. Tyhle, ten tomu zazdává hned. Víď? Musíš to trochu to. Kolik ti to je valí? 5,5? 5,5, no tohle. Stará 8,2 mě valila 5,6 a to jsem, ty vole, to ty cyklisty a všechno prostě bereš. Až veš, hůl to nebo uní. Nic jiného neexistuje. Máš? Ještě někde nebo česa. Tak já tady přibrzím, vylezu. Tak si nazuju ty. Okouknem to.
Přesně tak. Natočíme blikátka, abys měl co ode mě okopírovat. Já mám dva majáky, ty mě zatím stačí. Jo. Počkej, aby nás někdo ještě nespálil. Ne. Ještě by tam vem vestičku, prosím tebe. Jo, vidíš to. Počkej, tady máš. Máš to všechno? No, jasně. Ještě cameru pak mám. Jo, tu si nechám. Jo, stejně lepšejší. Lepšejší bys chtěl? No, jo. Mně by to stačilo. Musíš začít natáčet. Na YouTube? Já na to hopku nemám čas. Já bych si musel najít nějakého vrchního stříhače. No, tak já ti to vypustím. Nechceš takhle udělat náhled na foto? Co? Mám takhle nějak zapozovat u toho? Já se opřu a řeknu, ženy, toto je moje kára. Počkej, já se ještě pojádám do zádu, vydrž. Tak to, vyblejskni to. Já už jsem to vyblesl, ale mě tam moc nejde to. A vyblejsknu stojí za světla? Ne, jsem zapomněl. Ty vole, úplně. Tiki jávo, tam to umí takové věci, podívej. To je v pejči. Vlog, co to je? To neumíme, to už natáčáme. Tak doufám, že to dneska jedeš showstat, ale doufám. Nejedu showstat. Doufám, že to někdy sestřihneš. Jo, to bude zítra. To bude. Bude tam vůbec poznat, že to je fend? Já myslím, že ne. Podívej se, já zase nemám tak kvalitní fotografii. No, vidíš, jak to sto. Ty máš ten iPhone. Tak to mám vyblejsknout? Tak to vyblejsknout. To máš zamrdaný, člověče, to je ještě od toho, od semina. Teď nekoukej, si zvednu tričko. To je takový to... Pomusím ti ty... Takový ty dick picky. Máš tam noční režim nějaký? Ne. Je to lepčejší, fotí hezký, tak jako to spíje. Ale když ti to pošlu na Messengeru, tak ti to zničím. Asi na to, na WhatsAppu ne. No. Máš WhatsApp? Mám WhatsApp. Tak na. Krásný. Děkuji ti. Pacinku na to. Ale jedu. Jeď. Děkuji, že jsi stavil. Jo, já ti takhle to ještě natočím takhle. Odjezd? Ten odjezd. Tak ti mám zatroubit. Zatroubni. Zatroubím ti. Zatruk mi na trumpetu! Tak si dáme vědět, tak buď přijedu já, anebo bys ještě mohl přijet na něco zajímavého. Uvidíme. Já to ti nezapouzoval. To už takhle nenapotím. A čau. Čauky, čau. Dobytek, zase s tím lítá.